půjdeme jenom na takový to jádro, na tu dřeň, oloupeme tu cibuli. Takže se na to vrhneme. Něco málo k mé osobě. Od malička mám rád sport, výživu, jídlo. Založil jsem na to i firmu a biznis, takže jsme se lidem starali dlouhé roky o jídelníčky, o nastavení tréninkových plánů, jídelních plánů, stravovacích a zároveň samozřejmě suplementaci, tím myslím přesně doplňky stravy. A za ty dlouhé roky, přes 20 let, tak jsem stále jako viděl a vidím to i dodnes, že se vlastně pořád zlepšuje věda a medicína. A to znamená, o zdraví víme to nejvíc, co jsme kdy v historii věděli, ale lidé jsou víc a víc nemocní. A to je jako zajímavý paradox, že vlastně ty křivky jdou proti sobě a možná bychom se dneska mohli zamyslet, proč to tak je. Neodhalíme samozřejmě všechny ty civilizační problémy a starosti, jako je třeba nadváha, jako je zvyšující se stres, jako je zmenšování míry pohybu, ale určitě byste se mohli podívat spolu na to jídlo jako takové a tam určitě se mnou budete souhlasit, že to jídlo se dramaticky zhoršilo a když bychom se podívali krátce na tento graf, tak vlevo je takové to původní jídlo, takové, řeknu, když někdo jí ryby, když někdo jí brambory, když někdo jí zeleninu, když někdo jí ovoce, tak to vyrostlo v přírodě. Není to žádnou chemickou cestou, to neprošlo, nejsou tam žádné konzervanty, barviva, dochucovadla, nejsou tam žádné emulgátory, zvýrazňovače chuti, a nejsou to žádné směsi, které průmyslově byly vyrobené z třeba 50 ingrediencí, aby 2 roky vydržely. A když se podíváme doprava, tak to průmyslové jídlo, tak jak je už dneska jíme, protože spěcháme, protože nechceme si moc vařit a nemáme čas moc nakupovat ty původní potraviny, tak ta doba, která se velmi zrychlila, tak se projevila i v tom jídle. To jídlo cestuje samozřejmě přes celou zeměkouli. Zvykli jsme si, že i třeba v zimě chceme mít jahody a borůvky, což naši předci nikdy neměli, pokud si to nezavařili nebo nenasušili. Ale dneska to máme a samozřejmě taky, když si uvědomíme, většinou jíme staré jídlo. To jídlo je třeba půl roku, rok vyrobené, kdežto, když si je naše předci vyrobili, tak bylo čerstvé a bylo hnedka vlastně konzumované ten den. No a takový zajímavý ukazatel toho zdraví je poměr omega-3 a omega-6 mastných kyselin. Omega-6 je ta, která je životu důležitá, vlastně startuje zánět v lidském těle a omega-3 je ta, která ten zánět ukončuje. A ten poměr v historii byl 1:1 a dneska, když se podíváme na tu křivku doprava až na ty červená čísla, tak se někde dostáváme k 20, 30, 40, 50, ale jsou i třeba mladé děti, malé děti, které vyrostly na té průmyslově zpracované stravě a ty mají třeba i poměry 70:100:1, což je velmi alarmující a podíváme se, kam to vede. A všechno to zhoršující se jídlo vede k tomu, že to má vliv vlastně na všechny naše orgány. Ať jsou to klouby, ať je to funkce mikrobiomu, ať je to kvalita vlasů, ať je to kvalita pokožky, ať je to cévní systém, ať je to třeba funkce mozku a další a další. No a kdybyste se podívali na tu jednotlivou buňku a šli až na tu buněčnou úroveň, tak zjistíme, že v té fosfolipidové dvouvrstvě, která je obalem každé buňky, která se skládá třeba ze sacharidů, z proteinů, která se skládá z cholesterolu, ale je tam i ten základ, takzvaná fosfolipidová dvouvrstva a ta právě obsahuje ty zmiňované omega-3 a omega-6 a je důležité, v jakém poměru jsou. Pokud ten poměr je nízký 1:1 do 3:1, tak je poměrně fluidní, taková permeabilní, to znamená, dobře se ta buňka čistí od odpadních látek a dobře přijímá živiny, dobře je na sebe navázané receptory, je tam protizánětlivé prostředí, kdežto pokud je ten poměr třeba 30:1, to znamená o 1000% zvýšený ve prospěch té omega-6, té zánětlivé, té prozánětlivé, tak už se ta buňka hůř čistí, hůř přijímá živiny a už to má vliv potom samozřejmě na orgány, protože orgány jsou složeny z buněk a to samozřejmě úplně nechceme. Když by se to vyjádřilo ve formě toho ledovce, tak zhruba ta 1/3 je nad vodou, to známe z toho Titaniku, a zhruba těch nějakých 7/10 je pod vodou, to nevidíme, ale je to ta velká část a ta nerovnováha má velký vliv na naše zdraví.
To, co je zajímavé a proč vlastně se tady dneska večer setkáváme a nad čím bychom se měli zamyslet spolu, tak je úžasná a revoluční za mě krevní diagnostika, protože vy vlastně tyto úžasné krevní testy můžete využít. Ukážu někde, by to zabrala kamera, tady. A tady jsou na obrázku a je to vlastně ten první Zinzino balance test je o té zánětlivosti, to znamená, stačí 2 suché kapky krve, respektive nejdřív se píchneme, pak už jsou suché a posílají se do laboratoře. Můžete si takhle změřit svoji zánětlivost, můžete si změřit hladinu omega-3 v krvi, můžete si změřit ale i vitamin D, můžete si změřit i dlouhodobý cukr, což je samozřejmě zase další problém v České republice, protože je tady skoro 1 milion diabetiků a ten test skutečně může zachránit život. A potom je unikátní test z krve na střevní mikrobiom, takže zase chceme vědět, jak vlastně ten střevní mikrobiom funguje. Vždycky jsem sázel na to, že lidé nebudou chtít hádat a domnívat se, že budou chtít měřit, že budou chtít změřit i svoje děti, že budou chtít změřit i třeba sebe a svoje rodiče. Takže je to za mě jako nejobjektivnější měření z krve, není to o nějakém pocitu a nějakém doteku, ale je to o tom, co obsahuje ta vaše krev a co obsahuje dlouhodobě. Když se podíváme na tu laboratoř, kde jsem osobně už byl 2krát a chtěl jsem to vidět za plného provozu, tak testují tam prestižní společnosti, světové společnosti v těch miliard eur, ale samozřejmě i třeba prestižní univerzity, ty nejslavnější na světě. No a když se podíváme na množství testů, které jsme už vlastně uskutečnili na celém světě, tak je to přes 1 600 000 testů, už se blížíme 1,7 milionu, což je největší databáze na světě. A když se podíváme podle těch jednotlivých kontinentů, tak vidíte, že 95, 98, 99% vlastně respondentů, klientů, kteří si řeknou, já se otestuji, abych zjistil, co se v mém těle děje, tak vlastně neprojde tímto testem, respektive má na standardní hodnoty a měli by svůj zdravotní stav začít řešit. Toto je situace v České republice, kde jsme už udělali vlastně skoro 100 000 testů, je to aktuální číslo k dnešnímu datu, takže 97 700. A ten první poměr, který se vlastně testovali uživatelé, tak měli průměr 18,7. Můj test byl 16,6, což zhruba odpovídá o něco lepší. Na to, že se extrémně čistě stravuju, extrémně draze a kupuju opravdu jako čisté suroviny, tak jsem si říkal, no jak dopadnou ti normální lidé, kteří nedávají tolik peněz do zdraví, kteří nepřemýšlí nad masem, nad zeleninou, nad kvalitními rybama, nad ovocem z domácích vlastně nějakých z domácího pěstování, bez postřiků, zeleniny bez postřiků, a absolutně. A já jsem měl 16,6 a úplně jsem se zrozil a říkal jsem, jak dopadnou lidé, kteří chodí do Teska nebo do Billy, nebo ani tolik potravin vlastně dobrých nejí a třeba 60-70% té jejich stravy je ta průmyslově zpracovaná, tak ty musí mít testy někde kolem 50-60, klidně se blížící 100:1, což je jako katastrofa. No a co je zajímavé, po užívání určitých produktů, o kterých se budeme bavit, a to v České republice kleslo a ten průměr lidé se dostali na 3,2, což je někde cíl, kde bychom se chtěli pohybovat. Jo, můj druhý test byl 2,6:1 po užívání konkrétního produktu. To byl za mě důkaz místo slibu a je to poměrně rychle, je to po 120 dnech. Skvělé je, že na to vytvořená aplikace v češtině, a to znamená, máte tady první výsledek, který je většinou ten neúplně lichotivý, ten se nám nelíbí, chtěli bychom to spravit, chtěli bychom být v té zelené zóně a samozřejmě cílem je dostat se do rovnováhy. A když bychom se podívali, co vlastně konzumujeme, tak většinou ta omega-3 je získávána z ryb, z rostlinných zdrojů je velmi malá střebatelnost, takže pokud se budeme bavit o rybách, tak máme na mysli ne ty chované, krmené nějakým speciálním granulátem, aby ta ryba rychle vyrostla, ale máme na mysli ty divoké. No a ty už není tak jednoduché dovést čerstvé, ty už není tak jednoduché ulovit, ty už není tak jednoduché koupit, už jsou poměrně dražší. No a někteří nemají vůbec rádi ty mořské ryby, protože prostě jim vadí ta vůně a chuť a konzistence a tak dál. Takže proto někdo přemýšlel, že by se začal ten rybí olej vyrábět v nějakých kapslích, nějaké tekuté formě a tam, kde strašně záleží na tom, z čeho ten rybí olej je vyrobený. To znamená, můžeme se bavit o tom, že je
vyrobený buď to v želatinových kapslích, ale to může být z dospělého lososa, který je třeba farmovaný, což úplně jíst nechcete, ani maso, ani ten rybí olej. Můžeme se bavit o tom, jestli má certifikáty na těžké kovy, můžeme se bavit o tom, jestli má certifikáty na mikroplasty, můžeme se bavit o tom, jaká byla technologie zpracování, jestli ten olej vůbec nezoxidoval, můžeme se bavit o tom, jaká je technologie skladování toho oleje a dopravy, jaký je tam antioxidant, jestli si platíme za ten vzduch, za tu želatinu, za ten rybí olej, který je ve velice malé koncentraci, a nebo si můžeme říct, někdo dělá dlouhé roky výzkum, jak to udělat tekuté, jak to udělat z malých rybiček, které nejsou zatížené mikroplasty a těžkými kovy, jak to udělat tak, aby k tomu surovému rybímu oleji se dodal nějaký antioxidant, aby to přežilo v našem kyselém prostředí žaludku, kde je zhruba pH 1, jo? To znamená, vaše kyselina chlorovodíková je schopná jako rozložit plně i třeba kosti. To znamená, málo co v takovém nepřátelském prostředí a velice kyselém přežije, a vy to ještě nepotřebujete, aby to přežilo v tom žaludku. My potřebujeme, aby se to zabudoval do každé buněčné membrány. A to je jako velká alchymie toho, jak to vyrobit. Proto já nejsem žádný zastánce želatinových kapslí, po kterých se vám brká a které jsou zpracované někde doví odkud a nejasného původu. Jsem rád, když ta firma to prostě má vyrobeno tak, jak to vypadá tady na obrázku, když je to ve tmavé lahvice, když je to tekuté, žádná želatina, žádný vzduch, platíte za ten olej, za ten kvalitní olej, a těch EPA DHA je tam třeba 10krát víc než v jakémkoliv jiném produktu. A co je taky příjemné, že všechny složky jsou z přírodních zdrojů. Takže vy víte, že opravdu si kupujete jako Ferrari ve výživě, jak já říkám, to nejlepší, co může být. Jo? Toto je úplně Bugatti Veyron, jo? To je úplně jako raketoplán. To je produkt, který na trhu kdekoliv na světě nemá absolutní obdobu. Je tam ještě speciální prémiový olivový olej, který má zhruba 30krát víc polyfenolů než ten nejlepší olej, který si pravděpodobně kupujete. Je i verze rozpustná, to znamená, zamícháte si to jako džus. Je i verze v kapslích, kde jsou ale polyfenoly z oliv a z kaká. To znamená, někdo, kdo má rád ten blister na cestování, tak to může být praktické. A pak jsou i mezi námi vegani, kteří nemají rádi ty rybičky, mají rádi z těch rostlinných zdrojů z mikrořas, takže firma vlastně na to myslela také. Je tady řada certifikátů, což těžko budete hledat u jiných produktů, takhle dohromady a takhle veřejně. A co mě bylo příjemné a přitažlivé, tak jsem si říkal, jestli je to dobré pro mě, tak to bude dobré vlastně i pro toho kojence a bude to dobré i pro moje rodiče. To znamená, opravdu tyto produkty potřebují lidé od prenatálního vývoje. Už u té maminky, když je miminko v bříšku, tak by měla konzumovat omega-3, kvůli rozvoji sítnice oka, kvůli rozvoji šedé mozkové kůry, kvůli synapsím, které se rozvíjí v mozku, ale je to prevence všech alergií, je to prevence předčasných porodů a tak dál a tak dál. A to je tak v každém věku. To znamená, když se podíváme na 18 zdravotních tvrzení schválený EFSou, tak u řady produktů, které vám bude někde nějaký marketing influencer a které uvidíte někde na sociální síti nebo na internetu, tak se jich vždycky zeptejte, jestli ten produkt má zdravotní tvrzení a zjistíte už, že u drtivé většiny produktů nemá ani jedno, ale toto můžete veřejně tvrdit a může to tvrdit lékárna, může to tvrdit e-shop, může to tvrdit lékárnice nebo doktor, což a je to vlastně potvrzené klinickým výzkumem a všechno to je pravda. Když se podíváme na všech 18, tak bychom je chtěli všech 18 dohromady. Takže cílem je, aby jsme se dostali do té zelené zóny, aby jsme se dostali do toho balancu a ten produkt to umí. To znamená, ten test je velmi takový bič, já říkám, na ten produkt, protože kdybyste měli poměr ze začátku 72:1 a užívali produkt, který ne úplně je funkční, tak byste zase možná po 120 dnech měli poměr 70:1, ale ve chvíli, kdy jste schopni z 20, 30, 40, 50:1 se dostat blízko k 3,2 nebo tady jak je 1,7, což je úžasný výsledek, tak je to za mě důkaz místo slibu, ukázaná platí a to velice rychle. Lidé 20 let dělají špatné věci nebo mají špatné návyky a pak za 3 měsíce, i když tolik nemusí změnit životní styl, ten produkt je úžasný, já ale doporučuji, aby změnili i ten jídelníček, i životní styl a přidali na spánku, přidali na pohybu každý den, aby se hýbali, aby dobře pili, aby se starali o ten mikrobiom, aby měli 30 druhů vlákniny, 30 druhů zeleniny, respektive za ten týden,
aby jedli ovoce, aby jedli celozrnné potraviny, aby jedli hodně luštěnin, protože to má pak vliv na psychiku, na tvorbu serotoninu, melatoninu a tak dále, tak dále. To znamená, tento poměr je velmi zásadní u toho zdraví. A pak je ještě poměrně zajímavý tento test, který je o střevním mikrobiomu. Klidně se zeptejte vašich známých a já doporučuji si ho udělat, protože není to o tom, co v těch střevech je, ale jestli to, co v těch střevech je, tak funguje a jaký to má vliv na váš stres a jestli možná ta naše únava nebo ten špatný spánek nebo ty nemoci kloubů nebo další nemoci, které mohou vzniknout, skutečně nejsou příčinou toho mikrobiomu, protože každý z nás ho má jako otisk prstu jedinečný, měli bychom se o něho starat, má na něj vliv sport, pohyb jakýkoliv, má na něj vliv spánek, respektive nespánek, má na něj vliv pitný režim, má na něj obrovský vliv, jakou vlákninu jíme, jestli je fermentovaná, jestli jíme dobré probiotika nebo prebiotika, ideálně obojí a tak dále, tak dále. A nechci vám teď dělat přednášku o výživy, protože o tom vím strašně moc a nechci se už rozpovídat, abyste se drželi tématu, ale jsou to neskutečně zajímavé věci, které ovlivňují naše zdraví a naši pohodu a dokonce naši délku života. Tak, další produkt je Zinobiotik, což je speciální taková směs 8 druhů vlákniny, která se metabolizuje v každé části toho tlustého střeva. Když nejsme schopni ujíst tolik ovoce a zeleniny, tak toto může být řešení. Je to vlastně prášek, který můžete zamíchat do smoothie, do proteinu, můžete si ho dát jenom tak, můžete si ho dát do jogurtu, můžete si ho dát ke snídani. Další produkt, který je jedinečný svého druhu na trhu, tak je vlastně tento Xten, což je takový komplex minerálů, vitamínů s beta-glukany a s mořskými řasami a výtažky z bylinek, což zase má vliv, je tam dobrý hořčík, dobrý zinek, dobrý koenzym Q10 na energii z mitochondrií a tak dále, tak dále. Jenom třeba dobrý hořčík má vliv přes 200 biochemických reakcí v našem těle, takže vlastně na všechny. A tady je to vlastně takové jako zahradnictví možná na jedno polknutí. To, co nám ve stravě chybí, můžeme takhle elegantně nahradit. Nejsem zastánce 20-30 prášků nebo tablet. Jsem zastánce, aby lidé užívali dobré omega-3 s vitamínem D, to je balance oil. Potom, aby užívali dobrou vlákninu, pokud ji neují ve stravě a většina lidí, bohužel, se jim to nepodaří. A jsem zastánce těch mikronutrientů, který často si lidé říkají, i když jim to ovoce zeleniny, tak bohužel je to potržené, je to nezralé, doví, odkud je to přivezené, doví, čím je to postříkané, jakými pesticidy a v tu chvíli možná je tady to jako polknutí 2-3 tablet za den elegantní řešení, abyste prostě měli to, co ve stravě, i když je pestrá, třeba může chybět. Pak je špičkový produkt mořský kolagen s dalšími látkami. Můžete vyzkoušet. Toto je speciální příchuť Tutti Frutti pro děti a Multify, což je takový žvíkací, respektive cucací multivitamin z beta-glukany bez cukru. A je tam 16 základních minerálů a vitamínů pro děti. Je to taková dětská záležitost, ale třeba já to jím i se svojí dcerou, protože to je opravdu dobré. A chutná jí to a ona to má místo bombonku a ráno si dává 2 cucací a olejček. Tak, těch produktů je celá řada, můžete vyzkoušet všechny. Nemáme teď úplně prostor, ale já vám doporučuji, poproste vaše známé, aby vám je ukázali, aby vám je dali ochutnat a přidejte si je do své denní rutiny, protože jsou opravdu unikátní, jsou skvělí a budete opravdu jako během dne cítit, že máte větší energii, že lépe regenerujete, že lépe spíte a tak dále, tak dále. Řada sportovců po světě tyto produkty využívá i v České republice, ti z nejlepších. Když se podíváme na firmu jako takovou, tak je vlastně registrovaná na Nasdaqu, což znamená, že každé 3 měsíce zveřejňuje hospodaření kompletní celé firmy. Je schopna dodávat produkty do více než 100 států, přeložila do 30 jazyků vlastně všechny materiály, nemá žádné dluhy, vše je zaplaceno, vyplácí pravidelně dividendu. Jenom za tento týden udělala burza nárůst zhruba 30%, což 30% si řeknete za týden, to je nádherný. Kdyby se to tak dalo udržet, je to samozřejmě dlouhodobě neudržitelné, ale z pohledu týdne je to fajn. Mít z 10 000 30 nebo ze 100 000 300 a nebo z milionu 3 miliony, to by se každému líbilo.
tak možná zvažte investici do výrobní firmy, která má vlastně obrovský potenciál. Každý rok otevírá 3, 4, 5, 6, 7 zemí, skupuje další společnosti a vlastně vyplácí pravidelně dividendu a můžete kdykoliv akcie prodat, kdykoliv nakoupit, kdekoliv na světě. Když se podíváme na nějaký vývoj toho trhu s omega-3 produkty, tak dneska už je to skoro miliarda lidí, která užívá omega-3 a někde kolem 1,5 miliardy lidí užívá nějaký doplněk stravy. V České republice je to přes 60% lidí užívá pravidelně nějaký doplněk stravy, což z 10 milionů je přes 6 milionů. A možná, kdyby ty výzkumy byly přesné, tak zjistíme, já si myslím, že to je tak 8 z 10, ale možná řada z nich užívá nejeden, užívá 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teď jsem četl jeden rozhovor s majitelem 1 miliardové firmy na doplňky a on se tam přiznal, že užívá 50 produktů každý den. 50 produktů, tak jsem se tak usmál a říkal, nám stačí olej, ksen, vláknina, ty ostatní jsou fajn, ale toto je základ a opravdu uděláte pro to zdraví neskutečný krok. Když se podíváme z pohledu užívání, tak každému doporučuji, udělejte si test, zjistěte, kde se nacházíte, otestujte rodinu a začněte užívat tyto skvělé produkty, ale možná někdo bude přemýšlet nad tím, to užívání je fajn, ale co kdyby jsme z toho měli i něco finančně a mohl bych produkty kupovat i levněji, tak já vám to otajním, je to tak, můžete mít produkty nejenom levněji, ale můžete mít i zadarmo. Jak to uděláme? Uděláme to tak, že základ je na zinzino.com si udělat objednávku. Ta objednávka je buď to s testem nebo bez testu, kupujete si vlastně za 116 euro dvouměsíční dávku a potom každý měsíc za 42 euro jeden olejček. Ten velký je zhruba pro muže na měsíc, pro ženu na měsíc a půl a pro dítě zhruba na 3 měsíce. Dávkuje se to podle váhy toho daného člověka nebo ženy. To znamená, nemám moc rád takové výrobce, kteří říkají 1 až 2 tablety. Mám rád, když někdo vám řekne 0,5 ml na kilo váhy a vy přesně víte, kolik bere 20-kilové dítě a 120-kilový muž. Jo? Takže můžete si vybrat, doporučuji vždycky objednávku s testem. A když bychom měli a řekli to někomu v rodině, a to můžou být třeba 4 rodinní příslušníci, tak za to doporučení, ten obrat se počítá vám, tak vám vlastně firma vyslevní produkt a vy neplatíte už za tu lahvičku, máte měsíční konzumaci zdarma, zaplatíte jenom za zabalení a za poštu, jo, za to DPDčko, za tu dopravu. Jak to funguje v praxi? Funguje to tak, že toto je třeba moje faktura, když se podíváte, dole je 11 produktů, dohromady by to bylo 10 050 korun, ale já jsem dohromady zaplatil 4 eura, což je 101 korun, takže jeden produkt vyšel na 9,20. To je asi nejlevnější omega-3 na trhu, ne asi, ale určitě, ale ta nejlepší zároveň. To znamená, toto je způsob, jak vlastně konzumací těch ostatních si vy můžete vyslevnit neomezený počet produktů, kolik jen budete chtít. Nevím, jak se vám to líbí, ale je to 10 000 za měsíc, za rok je to 120 000 a za 10 let je to 1,2 milionu a máte vlastně krásný bonus od firmy jenom za to, že ostatní lidé to nakupují taky ve stejném obchodě, což do toho Teska doby chodíme 10-20 let taky, naši známí taky, nikdy nám ten košík nevyslevnili, ani 10%, tak takhle jezdíte každý měsíc košíkem úplně plným a jenom se usmějete na pokladní a on vám řekne, tak jenom 100 korun dneska zase za všechno. Tak, kdybychom si řekli, chceme trošku jít jako do toho naplno, nechceme být jenom konzument, ale chceme to i někomu doporučit, tak si můžete koupit zboží s výhodnou slevou. Můžete si koupit za 319 euro, kde máte velkou úsporu, nebo 849 euro, nebo 1169. V tom balíčku máte vždy 10 testů a různý mix produktů. Já doporučuji ten největší, protože tam máte úsporu 66% a vlastně získáváte produkty kolem 100 000 hodnoty, ale vy za ně platíte kolem 30, což je úplně příjemný. Máte 10 testů, můžete testovat, můžete dát lidem ochutnat spoustu produktů, máte to pro celou rodinu na dlouhou dobu a co je zajímavé u tohoto balíčku, a já bych řekl jako revoluční a asi nikde jinde vám to nenabídnou, takže bych se zaměřil tady na to využít u této společnosti, tak je, že pokud za rok získáte 25 produktů, které lidé začnou pravidelně platit, odebírat, počítají se mezi to i vaše produkty v celé rodině, může to být 25 produktů v celé rodině,
tak vám firma v rámci refundace vrátí celou hodnotu tohoto balíčku, vrátí vám všechny peníze do koruny, celé zboží vám nechá zhruba za 3,5 tisíce euro a ještě za 25 zákazníků vám vyplatí zhruba 30 000 jako odměnu za to, že jste udělali doporučení a zvýšili firmě obrat. Ta firma to nezaplatí Facebooku, Google, ta firma to zaplatí vám nebo vašim známým a to je to, co mě jako velmi přitahuje, že to neplatím cizí firmě do zahraničí, která o vás neví, nezná vás a za 20 let vás nebude znát a nic pro vás neudělá. A líbí se mi, že tady vlastně za pouhý 25 zákazníků, což jsou 2 průměru zákazníci každý 14 dnů, když v rodině uděláte 2 objednávky, tak máte měsíc volno, což je prima. Není to úplně žádná práce, je to takové jako popři, jak říkají na Slovensku. Jsem tam. No a pokud uděláme víc než 25 zákazníků, tak už máme bonus 20%, což znamená, že ročně nám firma vyplatí zhruba 2000 euro, to je kolem 50 000, máte 4 000 měsíčně, to je fajn. Pro tým znamená 50 zákazníků, takže i z vlastních nákupů, i z těch ostatních máte 25%, což žádná lékárna, žádný e-shop nemá, takový zpětný bonus, ale vy to máte a budete to mít celý život a máte to vyplácené týdně. To je taky prima, což za rok je zhruba 100 000 korun, které dostanete od firmy, to už je krásná dovolená, nebo už to může částečně platit hypotéku, nebo třeba nějaký operativní leasing na auto. No a pokud děláte 100 zákazníků, tak už jste na tom cash bonusu 30%, dostáváte pravidelně 400 euro a když ti to zákazníci nakupují a pravidelně objednávky jim chodí a vy navíc dostanete 10 000 euro jako jednorázový bonus, který se vydělí 25 měsíci a další 2 roky vlastně dostáváte další zhruba 400 euro, takže zhruba 10 000. Dohromady 10 a 10 je 20, takže dostáváte první 2 roky 20 000, což je dohromady 500 000 korun a těch 20 000 už vám určitě může platit hypotéku a máte klidné spaní, máte zajímavý druhý příjem, a můžete za to cestovat, můžete za to investovat a tak dále. Můžete udělat i 200 objednávek, já jsem chtěl udělat i 300 objednávek, abych měl nějakou dovolenou, abych měl větší ten fix, abych měl větší ten klid pro svoji rodinu. Meze tady jsou neomezené a je to jenom o vaší aktivitě. Pak je tady takový startovací program pro ty nové. Nebudeme zabíhat do detailů, jenom je to vlastně na první měsíc, na druhý měsíc, na třetí a na čtvrtý. A pokud uděláte za ty 4 měsíce 10 opakovaných objednávek, ať vy nebo vaši známí, když uděláte 2 partnery A, B a když oni a pomůžete jim, anebo můžete i C, D, E, F udělat vy, nebo je tam kombinace, že to udělají oni nebo vy, tak vy dohromady získáváte zhruba 60 000 korun, když ty eura převedu, to je 2 500 euro. Slováci ví, Češi úplně nejsou zvyklí na ty eura pracovat, tak zhruba v českých korunách je to 60, ale může to být třeba i 70 000. Je to až za 4 měsíce, ale takový rychlíci jsou u firmy, kteří to zvládnou třeba za první 10 dnů nebo 14 dnů nebo za první měsíc. Je to až za 4, ale kdykoliv dřív. Když budete chtít pro firmu pracovat víc a řeknete si, mně by se líbilo, kdyby mi firma platila třeba i telefon, tak tady v rámci toho bonusu exekutiva získáte 5 000 na telefon každý měsíc, což samozřejmě telefon dneska neomezený tarif je kolem 600 korun třeba, takže všechno můžete ostatní utratit, za co budete chtít, nemusíte to utrácet primárně za telefon. Jestli si řeknete, budu pracovat ještě trošku víc a budu mít 4 takové kamarády, co zvládnou exekutiva, tak vám firma vyplatí zhruba 100 000 korun měsíčně a dalších 1000 euro, což zhruba 25 000 na auto, jakékoliv, ale když máte auto nebo nechcete auto mít, tak zase si tím můžete platit třeba splácet hypotéku a to už je třeba pěkná hypotéka na pěkný byt nebo na dům. A když budete mít 4 tyto diamanty, což není omezeno časem, tak už potom můžete mít pozici Crown, což je za mě taková ta fajn pozice, kdy už se vám otevírá možnost, to už neutratíte tyto peníze, 12 000 euro měsíčně můžete, ale další měsíc přijdou zase a další měsíc zase, takže už by člověk mohl přemýšlet na nějakou tvoření místot, na nějakými investicemi, už vlastně si tvoří nějaký kapitál a nějakou rezervu. A to si myslím, že by bylo fajn. A to je určitě hranice, kdy si může říct, můžu přímo i odejít z práce, už mám krásný příjem a už se tomu můžu věnovat ještě víc. A nebo naopak si řeknete, stačí mi 4 hodiny denně na tento příjem a věnují se rodině nebo koníčkům nebo hodně cestují, protože už tady vidíte, že vlastně je to 48 000 vybalancovaných kreditů, je to třeba 3, 4, 5 000 objednávek,
Jsou to lidé, kteří pravidelně konzumují, kteří to říkají dalším lidem, kteří si vyslevňují, kteří si dělají testy, dělají si opakované testy a opravdu už to jako neovlivníte, už ty lidi vás neznají a tak jako když přijdete do Billy a neptáte se, kdo tady sem dováží a peče ty rohlíky, a se chci zeptat, komu vydělávám, prostě koupíte si rohlík a 10 lidí na vás vydělá a je to normální a nikdo se nad tím nezamýšlí, tak stejně je to tady. Ta firma dává peníze vám a vašim známým a neplatí jakoukoliv reklamu v televizi a v Blesku a na sociálních sítích a na Google a na zboží.cz, na Heuréce, což je prima, že zhruba 50-55% firma vrací z hodnoty těch produktů těm lidem, kteří si je kupují nebo který o nich dál říkají svým známým. Toto je takový marketingový kariérní žebříček. Já jsem si tenkrát říkal, a líbil se mi ta pozice exekutiv, říkal jsem si, kdyby to bylo 1000 euro navíc, tak bych se to hezky cestoval nebo ty peníze investoval. Ta platina 1400 už je taková prima, to se mi podařilo první měsíc při práci, tak jsem si říkal, to je dobrý, to mě potěší, ale já na té pozici platinum jsem měl tenkrát, protože jsem měl hodně osobních objednávek, tak jsem měl 2800 euro, takže zhruba dvojnásobek. Na pozici diamant to bylo po 8 měsících, tak jsem měl 7000 euro, takže zhruba taky dvojnásobek, než je tady napsaný. Na pozici direktor jsem měl 12 000 euro, takže taky zhruba dvojnásobek. A to jsem opravdu jako bál se promluvit s lidma, byl jsem takový jako introvert, ale věděl jsem, že ty produkty jsou skvělý a věděl jsem, že dřív nebo později ti lidé se je koupí, budou ji chtít vyzkoušet, budou se chtít dotestovat a budou zjistit tu pravdu a nebudou chtít užívat to, co jim doporučí nějaká blogerka nebo si koupí v DMku. Tak, když se podíváme na biznis jako takový, tak vždycky je to o načasování. Vždycky je to o nějaké příležitosti. Když jste dobrý čas na správném místě, dobře můžete koupit kolo pro své děti, dobře můžete koupit auto někde z bazaru, dobře můžete koupit byt někde v dražbě, prostě nebo pozemek, nebo dobře nakoupíte drahé kovy, nebo kryptoměnu zrovna, protože spadla, tak si řeknete, jo, teďka je ten dobrý nákup. Prostě to načasování je strašně důležitý a klíčový. Je to alfa omega. No a kde my se dneska nacházíme? Dneska se nacházíme v roce 2026 na začátku, kdy je zhruba necelý 1 milion zákazníků a taková ta výrazná expanze tak nás čeká, protože 20 let, co je firma na trhu, tak pravidelně roste. 20 let pravidelně roste každý rok. Loni rostla 51%, což je obrovské číslo. Rostla i za covidu, kdy řada firem začala krachovat, neměla zakázky nebo úplně zkrachovala, řada restaurací zkrachovala, nikdo nevěděl, co bude, měli nejistotu. Tak tato firma dělala obrovské obraty právě proto, že lidé chtěli posílit imunitu a chtěli připravit na ten virus i třeba zdraví svých rodičů. A protože si ty produkty zamilovali, tak je užívají dneska pořád a je řada lidí, kteří bude užívat celý život, protože je to vlastně esenciálně omniposilná, to znamená, tuto látku si tělo nedokáže vyrobit, musíme ji přijímat každý den, každá naše buňka ji potřebuje, ale musíme ji přijímat ze stravy. A buď máme na výběr, jestli si budeme kupovat divoké ryby, někde z Aljašky, nebo malé sardinky, a pokud to někomu nechutná, nebo je nechce kupovat, nebo zjistí, že ty divocí lososy jsou 4x, 5x dražší než ten doplněk stravy, tak si může vzít vždycky takhle malýho panáčka, nalije si tam ráno omegy a řekne si hurá, na zdraví. A máte 2sekundové řešení. To se vám možná líbí. Tak, co je taky zajímavé, tak vám ukážu tento obrázek, kdy Business for Home je takový žebříček network marketingových firm všech na světě. Těch největších, těch nejmenších. A má řadu ukazatelů, jeden z nich je Momentum, to znamená, jak se do firmy zapojují partneři, jak je firma oblíbená u zákazníků, počet citací různých článků, je tam nárůst obratu, je tam vyplácení dividend, je tam, jestli lidé postupují u této firmy na vyšší pozice a tak dále, otevírání dalších států, ten nárůst obratu, nárůst zisku. A ve všech těch parametrech Zinzino se momentálně stalo jedničkou na celém světě. Takže já jsem si říkal, být v top 10 je obrovsky prestižní záležitost a prostě soupeříte s miliardovými firmami na světě. Ale být první, být ten nejlepší, tak tu chvíli si říkám, že není ostuda to někomu ukázat a nabídnout,
protože prostě v tom momentu jsme nejlepší a jedničkou a chtěl bych, aby se to udrželo a proto jsme se tady setkali, proto vám to říkám, proto tomu věnuju čas, energii a úsilí. Je naprosto klíčové, abyste se otestovali a věděli a měli klidné spaní. Je naprosto klíčové, aby třeba vaši rodiče nebo vaše děti začali užívat, protože možná budete překvapení, jak špatně dopadnou v testech a možná budete taky velmi překvapení, jak dobře dopadnou po pravidelném užívání a jak se budou cítit líp a jak si produkt budou pochvalovat. No a potom, když jsem měl obchod a kamennou prodejnu, kde jenom na obchodě jsem měl 33 000 zákazníků a na prodejně zhruba 15 000 a na závodech 20 000 a tak dál, tak jsem vždycky si říkal, to jsou lidé, kteří se chtějí starat o svoje zdraví. Mně do obchodu nepřišel nikdo, kdo nechtěl řešit svoje zdraví. Chtěl se bavit o jídle, o pohybu, o doplňcích a v tu chvíli můžete si vybrat něco, co je průměr, co je odpad, co je levný marketing, anebo si můžete nakoupit to nejlepší, co se do České republiky dá dovést, a to Ferrari ve výživě, a to já jsem bytostně přesvědčen, že Zinzino je. Takže já vám moc přeju, ať se vám v životě daří, ať to řeknete tuto informaci co nejvíce lidem, ať si vyděláte i nějaké peníze, anebo hodně peněz, ať zajistíte svoje další generace, protože teď tu příležitost aktuálně máme. Mějte se moc hezký večer, hlavně zdraví a zase někdy na